Kyrgios will go for it and score! An inspirational moment from Toni Kroos. Well, when they're down, when they are tested. První pokus. Druhý pokus. Třetí pokus. Desátý pokus. Jedenáctý pokus. No, takže jedenáctý pokus byl strašně podobný tomu. Ale já bych řekl, že nebylo to až moc to. Nebylo to moc kroucený, ale bylo to do těch míst, takže jdeme ještě zkusit nějaký pokusy. Jdeme na to. 12. pokus. Třináctý pokus.